Zdravím všechny diváky, divačky, Potterheady, fanoušky světa čar a kouzel a vítám vás u, dá se říci, pilotního dílu Harry Potter milionáře. Do něj přijal pozvání pan Tomáš Koláč, Mr. Tomcat, nebo prostě Tomáš, záleží, jak bude chtít, abych mu říkal. Já jsem vždycky na táboře, když jsem byl malej a zeptali se mě, jakou chci mít přezdívku, tak jsem řekl mladý Jarda Jager a nakonec to skončilo tím, že mi říkali Hobbit, protože jsem byl malej a měl jsem mezeru mezi zubama. No, jo, to je pravda, na jednom táboře mi říkali Kurt Nielsen, ty víš, kde je Kurt Nielsen? Nemám nejmenší tušení. Vyhrál nějaký X-Factor týpek, to byl nějaký Irčan nebo něco tak, já fakt nevím. A měl prostě velkou mezeru mezi předníma zubama, tak mi na jednom táboře, když mi bylo třeba 9, říkali Kurt Nielsen. A to je nepodstatný fun fact pro vás, dámy a pánové. No tak pana Kurta Nielsena tady pěkně vítám u našeho Harry Potter milionáře, který bude probíhat jako ten, kterého znáte z televize s panem Vladimírem Čechem, později Prizem Hejmou a chvilku panem Vašutem. Čeká nás 15 otázek s postupně zvyšující se obtížností, s tím, že vždy jen jedna odpověď je samozřejmě správná. A mám přítele na telefonu? Přítel na telefonu se úplně, no teoreticky bychom ho mohli zaměnit za jinou nápovědu, pokud bys chtěl. Já mám vymyšlené 3 nápovědy a jedna z nich je teda tradiční 50 na 50, zmizí nám 2 špatné odpovědi, zůstávají 2 správné. Takovým, dá se říci, přítelem na telefonu pro tebe může být Bradavická knihovna, kterou bude ale zastupovat Google, který budeš mít k dispozici na 30 sekund a můžeš si vyhledat jakoukoliv informaci, to, co si najdeš na obrazovce, ti zůstává, můžeš dále používat. A případně ještě existuje třetí nápověda, kterou jsem nazval Reparo. Mm-hmm. A znamená to, že pokud si na otázce nejsi jistý, tak tu nápovědu můžeš použít a v ten moment můžeš, pokud se netrefíš při své odpovědi, odpovědět ještě jednou. Tak s tím já si beru svoje chytré brýle teď, ve kterých vypadám jako Edna z Úžasňákových. A jestli nějakou otázku nebudu vědět, můžeme použít Oculus Reparo. Jediný reálný milionář, který ho respektuju, je ten s Vladimírem Čechem, protože Vladimír Čech je prostě borec, nebo byl. A za druhý, knížky znám primárně jako audioknihy. Já mám set celého Harryho Pottera v angličtině, který jsem dostal k narozeninám jednou, ale jakoby zatím jsem si našel čas přečíst si tak půlku první knížky a pak jakoby jsem na to čas neměl. A mám nakoukaný nějaký jako videa, samozřejmě od Vojty, Cage Dragon a tak dále, ale i zahraniční. Ale já mám vždycky tyhle ty jako obsese na nějakou dobu, jo? Takže dřív jsem si před spaním pouštěl jakoby Harry Potter teorie věci, ale už je to díl, teď si zase pouštím F1 jako novináře a takovýhle věci. Takže ty knihy už jsem je slyšel poměrně, jako už je to dlouho a tyhle ty videa nemám teď momentálně nakoukaný, takže je dost možný, že nenahraju tak dobrý skóre, jo? Jenom na to chci upozornit, takové abyste se nemysleli, že prostě vole jsem lobotom, což si stejně budete myslet, protože to tak bude vypadat a v těch brýlích tak 100% vypadám. Tak jo, jdeme na to. Obhajoba pěkná, každopádně. Ještě jsem ale nedodal jednu podstatnou informaci a to je, že pokud by se Tomášovi podařilo projít celou hrou až do konce, tak pro jednoho z vás do soutěže získá můj nový merch. Pokud ještě nevíte, že máme k dispozici Cage Dragon merch, tak ho najdete dole v popisku na Real Geeku. Vypadá přesně takhle, jako vám ho teď ukazuju na kameře a merch si můžete koupit rovnou ve 4 variantách na tričku či mikině. Budu moc rád, když podpoříte tenhle ten kanál nákupem některého kusu merče a my se můžeme pustit tedy do soutěžení. První otázka tedy zní. Autorka Harryho Pottera se jmenuje buď za A J.K. Rowlingová, za B J.F. Kennedyová, nebo za C C.J. Jonesová, a nebo za D J.R.R. Tolkienová. Prosím, editora, aby ty dal ten z hudbu milionáře. No, pane Čech, nevím, jako otázka za 500 korun a hned na začátku prostě se nemůžu rozhodnout. Zaskočil jste mě. Můžu jít vyřazovací metodou. J.F. Kennedyová, ta by umřela brzo, ta by asi nestihla napsat Harryho Pottera. C.J. Jonesová, to mi nic neříká to jméno. J.R. Tolkienová, ta tuším napsala Frankensteina. Takže mi zbývá jenom J.K. Rowlingová. Budu se modlit, že to je správná odpověď. Označil bych Ačko. Skutečně označíme Ačko? Jste si tím jistý? Nechcete nenahlodávejte mě, paneček. Dejte Ačko, ať víme, na čem jsme. Ano, označme tedy Ačko a samozřejmě logicky všem bylo jasné, že to je správná odpověď. CJ jsem doufal, že ti dojde, že byla narážka na GTA San Andreas. Jo, takhle.
Já jsem ještě přemýšlel, a to byl C.S. Lewis, ne? Ten, jo, C.S. Lewis, Alenka v říši divu. Ne, ne, CJ. Okay. Já jsem teda toho přečetl taky úplně málo, ale tohle zrovna taky vím. Alenku jsem četl, když mi bylo asi 8 nebo 10, já nevím, dávno. Každopádně máme první otázku za sebou a asi to nemá smysl protahovat tady. Nemáme moc co rozebírat, jdeme rovnou na druhou. Které z následujících zvířat si studenti nemohou přivést do školy? Buď za A sovu, nebo za B žábu, za C kočku, anebo za D psa? Tadle otázka bych chtěl jenom říct, že kdyby ses mě zeptal bez těch možností, jo, tak to nebudu vědět. A teď, když se podívám na A, B, C a vím, že všechny ty zvířata tam byly v Harry Potterovi, tak mi zbývá jenom Dčko pes. A to jsem teda pěkně nasranej a musím říct, že bradavice u mě velmi klesly a brumbál u mě velmi klesnul jako ředitel, který za to zodpovídá, protože jestli si nemůžeš říct psa, nejlepší zvíře na světě, vole, do školy sebou, tak to se mi nelíbí. Ale zase pravda, že třeba ty zvířata přeměňuješ a nechtěl bych přeměňovat svýho psa. Je to tak. Cítil bych, že takhle, abych asi nechtěl se ke svýmu jakýmukoliv zvířeti chovat, takže bych z něj dělal třeba pohárek. Chudák. Chudák, nevím, každopádně označil bych D a nesouhlasím. Dávám D, ale nesouhlasím. D jako dementní možnost. Tato dementní možnost je ale naštěstí správná možnost. Psa si skutečně studenti nemohli přivést, měli na výběr právě buď sovu, žábu nebo kočku, s čím, že drtivá většina studentů si samozřejmě přivážela sovu, protože zároveň slouží jako vlastně nosič poštovních zpráv k rodičům a jinde. Psa vlastně měl Hagrid, teda svého tesáka, a dá se říct, že měl ještě jednoho psa a ten bude předmětem třetí otázky. Dobře, jdeme na to. Kolik hlav měl pes Chloupek, který strážil padací dveře v prvním díle série? Buď za A1, za B2, za C3, anebo za D4. Tak tady nevím, jestli to je chyták. Já se samozřejmě vizuálně prostě neříkám, že bych měl fotografickou paměť, ale prostě se mi to možná nějak vyrylo. Pamatuju si, že ty hlavy byly tři, ale nerad bych, kdyby to byl nějaký chyták ve stylu haha, knížce byly čtyři, tak teď jsem tě nachytal. A museli bychom použít reparo, ale doufám, že ne, dávám C3, jsme na začátku, tak to snad ještě nebude potřeba. Ano, samozřejmě jsou to tři hlavy, byl to vlastně takový ten klasický Kerberos, který se objevuje víceméně všude v mytologii. Asi dvouhavého psa pamatuju snad jenom z filmu Souboj titánů, ten původní starý, někdy já nevím, z 80. let, tak tam v jedné scéně si pamatuju nějaké takové zvíře, ale jinak se většinou tady tohleto mýtické zvíře právě zobrazuje se třemi hlavami, a to byl i případ Chloupka, který si rád pospinkal, když mu zahráli za nějaký pěkný hudební nástroj. A nemuselo to být ani úplně pěkně, stačilo trošku falešně, ale stejně chrápal. Já jediný dvouhlavý pes, který ho znám, je kočko pes, to byla taková ta pohádka. Jo, to si pamatuju. Jedna hlava byla teda kočka, ale byly to dvě hlavy, takže to hlavně neměl zadek ten pes tím pádem. No jasně, to jsem si vždycky, už jako malej jsem si říkal, ty vole, jak se vyprazňuje. Tady mi něco nesedí, jestli jakoby ta kočka zvrací ty jeho nevím, nebudeme se o tom bavit možná. Ne, tohle mi přijde jako zbytečné zabíhání do jistých teorií, obzvlášť když se dívám na další otázku, kde se budeme bavit o něčem trošku vizuálně příjemnějším. Herečka Hermione Grangerové se jmenuje za A Ella Watson, za B Emma Watson, za C Eva Watson, anebo za D Eda Watson. Pane Čechu, označil bych možnost B Emma Watson. Děkuji. Ano, jsem si tím jistý. Tady si myslím, že nebylo nad čím váhat, je to samozřejmě za P. Emma Watson, která od té doby, co hrála v Harry Potterovi, tak si myslím, že s tím je extrémně spojená, ale hrála třeba teď nedávno v pohádce vlastně Kráska a zvíře v nějaké novější verzi, co si pamatuju, ale jinak teda se přiznám, že ani jednoho z těch herců úplně nemám zaškatulkované, že bych si pamatoval moc filmů, v kterých hráli. Radcliffe si pamatuju v nějakém tom filmu Rohy, ale jinak, že bych věděl, čemu se přímo věnují, tak to se přiznám, že úplně moc nevím. Tak Emma Watson, ta hrála z nich pak možná nejvíc, si myslím. Taky bych řekl, no. Ta hrála, jak se to jmenovalo, taková ta futuristická společnost, co vypadalo trošku jak Apple. Circle se to jmenovalo možná? To jsem zase neviděl, film. Takže nedokážu říct. Nevím, jakože viděl jsem jí i v něčem jiném, než jako v Harry Potterově. Radcliffe jsem, jako vím, že hrál v něčem, ale asi jsem...
Jo, možná jsem ho v něčem viděl. Ale třeba toho Ruperta jsem neviděl v ničem, ten podle mě hraje v divadle někde, ne? Nebo jako já nevím. Nebo taky jako netuším. Ve věcech, které se nikdy ke mně nedostali, podle mě. A nebo už má tak zarobeno, že prostě hrát nemusí, to je taky možný samozřejmě. Já si pamatuju právě Radcliffe jenom z filmu Rohy, což byla taková zvláštní jako detektivní filmová sranda, nevím, jestli si to viděl, ale to byl docela zajímavý film. Já si vzpomínám, že jsem ho v něčem, počkej, ty vole, já možná, když dáme jenom Radcliffe do toho, do ČSFD. Jo, v Podfukářích, jo. Taky to Now You See Me, o těch kouzelnících, který jakoby pak jde takový ty loupeže. Jo, tak to taky lehce chytám, vím, o co jde. Ale jinak ty vole si nevybavuju, že bych ho viděl v něčem jiném. Každopádně tohle si myslím, že je možná poslední herecká otázka, kterou v tomhletom kvízu pro mého hosta mám. A další otázku, což jsem na úvod zapomněl říci, napsal jeden z členů kanálu, takže pro další epizody, pokud chcete třeba vymýšlet otázky do tohohle videa, tak můžete tenhle kanál přímo podpořit. Tuhle vymyslel mentor a do tohohle videa jsem zařadil ještě nějaké další otázky, které mi přišly nápadité. A podíváme se tedy na pátou, kterou vymyslel jeden z našich diváků, podporovatelů a doufám, že si s ní pan Tomcat poradí. Co je to SPOŽUS? Neboli SPOŽUS? Za A. Společnost pro okouzlující žabí úsměv skřítku. Za B. Společnost pro pěstování okrasných živočichů u sklepa. Za C. Společnost pro podporu ochrany a životní úrovně skřítků. A nebo za D. Sbor pro ochranu živoucích úhořů a slimáků. Tady naštěstí, já jsem čekal, že to bude jako složitější, ty možnosti, víš, že se to bude jako, že tam budou třeba prohozený jenom nějaký slova, protože já bych ti jako SPOŽUS, bych ti neřekl, co přesně ty slova znamenají. Naštěstí vím, že pěstování okrasných živočichů to rozhodně nebude, žabí úsměv je blbost a úhody a slimáky jsou taky nesmysl, takže Společnost pro podporu ochrany a životní úrovně skřítku za C je jediná správná odpověď, takže děkuji mentorovi za to, že mi to udělal o něco jednodušší, než jako mohl. S tím, jak on tuhle tu otázku pojal, se mi nemohl tam neumístit, protože byla ty odpovědi byly tak krásně vybrané, super, že jsem to tam musel dát. Je to samozřejmě správná odpověď, není pochyb. A tohle byla takzvaná záchytná otázka, i když v našem případě tady nemáme ceny na jednotlivých políčkách, jako tomu bylo v klasickém milionáři, ale potřebujeme se dostat až na vrchol, což se doufám podaří, ale v cestě nám stojí šestá otázka, kterou také vymyslel jeden z diváků, jmenuje se Jerry Buldra, je to jeden z nejdéle podporujících lidí na tomhletom kanále, takže to si taky má moc vážím. Má Merlinu v řád, jo? Třetí má nejvyšší Merlinu v řád a hlavně už ho má přes 2 roky, nebo i déle možná i, takže Jerry mu děkuju jednak za to, ale i za otázku, která zní, který z profesorů se nepodílel na ochraně kamene mudrců? Buď za A. Severus Snape, nebo za B. Quirinus Quirrell, nebo za C. Pomona Prýtová, případně za D. Sibylla Trelawneyová. Severus Snape určitě, to byla ta hádanka s těma lektvarema. Prýtová 100% to bylo to, jak se to jmenuje, Ďáblovo osidlo, ne? Nebo tak něco. Ano, ta rostlina se tak přesně jmenuje, je to tak. Quirinus Quirrell podle mě se na tom podílel jako učitel obrany proti černé magii, ale zároveň jakoby to pak celý prošel a Trelawneyová ta jenom vidí, že ti hrozí velké nebezpečí. A nedokážu si představit jedinou věc, kterou ona by tam mohla dát, takže byť si tady jakoby trošku váhám mezi tím Bčkem, Dčkem, protože si to nepamatuju úplně dokonale a samozřejmě ve filmu to vůbec není tyhle ty jako věci, tam vůbec není, že jo, tam nejsou ty poušny a tak dále, tak si myslím, že to je za D, že to je Sibylla, že ta tam zrovna teda nic nedělala. Takže dáme teda Dčko, nebo ještě D-čko. Využiješ nějakou nápovědu? Dobře. Pane Čech, nenapínejte mě, dejte tam Dčko prostě. Tak Sibylla Trelawneyová, tady se dalo ještě uvažovat jiným způsobem. Ona se vlastně v té sérii poprvé objeví až ve třetím díle. Do té doby o ní není vlastně žádná zmínka. Tím pádem se to dá i vlastně takhle odvodit. Quirinus Quirrell v rámci té cesty umístil trola do jedné z komnat, což bylo právě i proto, že s nimi si prostě uměl poradit, právě proto ho i vypustil do hradu v předvečer z Všech svatých. A správná odpověď je tedy D. Sibylla Trelawneyová. A říkal si velice správně, u Severu se Snape to byla hádanka z lektvary a Pomona Prýtová umístila vlastně hned pod padací dveře Ďáblovo osidlo, které mohlo uškrtit někoho, kdo tam do něj spadne, což se málem stalo. Aha, a už se tady ukazuje, že vím i víc než Emma Watson. Pojďme na to. Kolik je otázek mimochodem? 15. Tohle byla 6.
A teď nás čeká sedmá, která se bude týkat vlastně knih jako takových. Jo, takže od půlky to začne být složitý, chápu. Nechal jsi mě namyslet na začátku na JF Kennedyový a teď to začne. No, tak uvidíme. Tohle ještě si myslím, že není zas tak složitá otázka, ale uvidíme, jestli tě zaskočí, když se zeptám, která kniha Harryho Pottera je nejdelší. Let's go. To ani nemusíš číst. Ale nemusím to číst. Je to buď za A Ohnivý pohár, za B Fénixův řád, za C Princ dvojí krve, anebo za D Relikvie smrti. Ohnivý pohár to není určitě. Princ dvojí krve je relativně krátká knížka na to, že se vlastně ty věci prodlužovaly poměrně s tím, jak to šlo dál. Relikvie smrti tady trošku váhám, protože ta je dlouhá, ale pokud mě nešálí paměť a pokud mám nějaký odhad a když se podívám na tu svoji krabici s těma knížkama Harryho Pottera, tak si myslím, že nejdelší je Fénixův řád z nich, protože se tam vysvětluje strašně moc věcí, které vůbec ve filmu nebyly a třeba jakoby, no prostě Vojta je nešťastný z těch filmů trochu, takže já si myslím, že je to za B Fénixův řád, myslím si, že je z nich nejtlustší, i když teda Relikvie smrti jsou poměrně dlouhá knížka. Průbnu to, dám B. Takže označíme Bčko. Nechci si vypotřebovávat nápovědy. Hele, jak je to s tím repárem? To můžu použít potom, jakoby, co to podělám? Musíš předtím. Musíš říct, že si chceš ochránit na té dané otázce a mít tu možnost se případně zachránit. Hele, Fénixův řád. Dejme Fénixův řád. Budu tomu věřit. Já si myslím, že nejdelší je Fénixův řád. A myslíš si to naprosto správně. Je to tak, Fénixův řád je nejdelší kniha. Jak říkáš, je tam totiž několik kapitol, kde se třeba oni pohybují vlastně třeba v tom Siriusově domě, kde vlastně prohledávají, oni ho uklízí, pak je tam několik scén prostě v rámci třeba těch bradavic, kdy vlastně Harry třeba jde s Cho na rande do prasinek a další prostě scény, které vlastně ve výsledku ten děj jakoby někam posouvají, ale v rámci toho výsledného děje pro další díly nejsou nějak podstatné. Byť třeba oni zrovna najdou ten medailonek, který je později vytálen v rámci toho úklidu. Takže tam spousta těch scén vynechaných. Myslím si, že v pořadí je takové, že Fénixův řád je nejdelší kniha, potom následují Relikvie smrti, pak Princ dvojí krve, pak Ohnivý pohár a pak už to jde postupně trojka, dvojka, jednička. Myslím, že mezi dvojkou a jedničkou je rozdíl asi 40 stran. Nedávno jsem o tom dělal jedno shorts, takže vím, že to pořadí je takové. Samozřejmě se také liší počet stran v české a jiné zahraniční verze, i možná verze překladu může být trošku rozdílná, ale v principu to bude takhle. Takže sedmá otázka, zatím bez využití jediné nápovědy. Šetřím si je nakonec. A vlastně, když jsme vzpomněli to, tady ten pátý díl, tak tady máme otázku, která s ním dost výrazně souvisí, protože jsme se tady už bavili o Siriusově domě na Grimoldově náměstí a mě by zajímalo, jaké má číslo popisné. Prdele. Buď je to za A Grimoldovo náměstí 11, nebo za B 12, nebo za C 13, anebo za D 14. Já nechci dávat 50 na 50. Nebo takhle záleží, který odpovědi by si dával. Já si myslím, že to je 13 nebo 14. Aj. 50 na 50 ti každopádně může upřesnit tady tuto úvahu, ale nevíš, že jo, co vypadne, ale jak jsem říkal Tomášovi, tak já tyto věci mám předem určené, není to tak, že bych se rozhodoval na základě toho, co mi řekne, mám tady označené ve svém textovém dokumentu, co přesně bude vyřazeno při této otázce. Pak ti samozřejmě zbývá návštěva knihovny, můžeš se za 30 sekund dozvědět, jaká je správná odpověď na Google. Jenže víš co, tam pak ty se mě zeptáš, jak se jmenuje nějaký duch nebo něco, a já to nebudu vědět a to si budu muset vygooglit. Tak já si to nechci jako plácat, že jo, chápeš? Mm-hmm. A Zobí ulice je číslo 4, to vím. Přístěnku pod schody. Siriusův dům na Grimoldově náměstí. Ty vole, ale teď, kámo, čím víc nad tím přemýšlím, tím víc mi přijde, že všechny ty možnosti tam můžou být. A já si dám repáro a řeknu 11. Takže využijeme nápovědu zvanou Reparo a při první odpovědi Tomáš označuje políčko A11 a bohužel ti musím říct, že to není správná odpověď. Kámo, já nechci failnout, teď nechci failnout milionáře, vole, když jsem se dostal do osmičky.
samozřejmě můžeš ještě využít pořád tu nápovědu jednu, no, jasně, ale no. Teď už máš jedna ku třem, že se trefíš. 12, 13 nebo 14. Jinak samozřejmě si tu hru dohrajeme, pokud vypadneš to. A ano, já bych chtěl bych se jako dostat někam. Chtěl bych se někam dostat. Chtěl bych jako něco jakoby získat. Aspoň pro ty lidi třeba. Samozřejmě neříkám, že vyhraju merch, jo, ale... Ty vole. Grimaldovo náměstí 12, Grimaldovo náměstí 13, Grimaldovo náměstí 14. Dům se nacházel mezi dvěma domy, na kterých bylo právě číslo popisné a to prostřední tam jakoby chybělo. Byly no, jasně, no. Ten dům se totiž tak jaksi objevil z ničeho nic, když se daný člověk dozvěděl, že se tam nachází. Dávám Bradavickou knihovnu. Začněme měřit čas. Dobře, takže já si tady připravím stopky a stopky máš 30 sekund právě teď. Myslím, že tohle bys měl snad najít poměrně rychle. Čas běží tady na telefonu, takže já se budu orientovat podle toho. No tak to je pěkná pičovina, můžeš to, je to, prosím pěkně, je to prosím pěkně za B, Grimaldovo náměstí 12 a je to jediná odpověď, kterou bych z nich nedal, vole. To je hrozný. Ono no, tak to, ještě, že jsem si to dal, no. Ono těch čísel je tam strašně moc v tom Harry Potterovi a třeba číslo 13, myslím, že se ti tam mohlo motat z toho čísla trezoru, které je 713. 713, no. A jako 14, nevím, 11 mě teď nenapadá, ale tady v tomto případě jde o Grimaldovo náměstí 12 a musím se přiznat, že já jsem v tom v nějakých videích taky udělal chybu, že jsem taky řekl 13. Myslím si, že se mi to taky někde povedlo. Jakoby 11, 12, 13, 14. Jediná odpověď, u který bych řekl, že hned na začátku, že to určitě nebude, byla 12, vole. Takže dobře, že jsem si využil sice bohužel prostě dvě nápovědy, ale musím spolíhat na to, že teď budu dobrý prostě. Uvidíme. Pořád mám 50 na 50 při nejhorším, ale tady by mi to asi nepomohlo očivně, protože 12 bych nedal nikdy. I kdyby mi zbylo 11 a 12, tak dám 11 prostě. No jasně, no. No to by tak bylo, já jsem měl 13, 14, že půjde pryč, no, nastaveno. Takže bych se nepomohl, no. Takže by ti to asi nepomohlo, ale pořád žijeme, pořád pokračujeme v soutěži a jdeme na devátou otázku, která se bude týkat tentokrát fantastických zvířat a kde je najít, no ne té knihy, ne toho příběhu, ale prostě se podíváme na nějaké ty krásné Hagridovy oblíbená zvířátka, protože mě zajímá, který druh draka nebyl použit v turnaji tří kouzelníků, samozřejmě myšleno v rámci prvního úkolu. Buď za A maďarský trnoocasí, za B švédský krátkonosí, za C norský ostrohřbetý, anebo za D velšský zelený. Maďarský trnoocasí tam byl určitě. To pak ve filmu dělá Barty Skrk dělá velský zelený, toho si pamatuju, že si to někdo držel na té ruce a byl zelený ten drak, takže ten byl podle mě velský zelený. Švédský krátkonosí a norský ostrohřbetý. Tady možná jako bych šel vylučovací metodou, že prostě název krátkonosí pro draka mi přijde retardovaný. Takže jakoby norskýmu ostrohřbetýmu bych vlastně jako věřil víc. Ale může to být chyták, no. A předpokládám, že když dáš 50 na 50, jak mi zbyde BC, takže budu zase úplně v hajzlu. Pojďme dát za B krátkonosí, zní mi to jako kravina. Chceš opravdu dát Bčko? Nevyužiješ nápovědu? No a tady, pane Čechu, nehrajte psychologický hry na mě. Co když ti chce pan Čech pomoci? A nebo pan taky Čech ne? To nedělá. Pan Čech vždycky jenom mává šekama a snaží se ty lidi prostě zmást. Já bych dal Bčko, při nejhorším to dohrajem prostě. Takže dáme teda definitivně Bčko, švédský krátkonosý drak. Označte B. Dobře, označme tedy Bčko. Tak říkal si maďarský trnoocasí naprosto správně, to byl drak, kterého si vylosoval Harry. Velšský zelený, a teď si nejsem jistý, ho podle mě měla flair, ale teď si nejsem úplně jistý. Drak, já kterého myslím, jsem tady... Já si ve filmu držela na ruce flair. Já si taky myslím, ale tam si nikdy nejsem jistý. U koho jsem si jistý, kterého draka měl, tak to je Viktor Krum a tento drak právě chybí v tomto seznamu, což byl čínský ohniváč. Ano, čínský ohnivý. To kdyby tam bylo, tak vím, že čínský byl. No a ano, to je norský... ta plusa oheň na té na ruce, ano. No a když řeknu jméno Norbert, vybavíš si něco? No Norbert... Ty vole, neříkej mi, že to je ten drak, co měl Hagrid, vole, no. Jak jsem ho vylíhnul z toho vajíčka. No a kterého byl tento drak druhu? To byl bohužel norský ostrohřbetý drak, zatímco švédský krátkonosí je ten čtvrtý, který v tom turnaji byl. Vole. Krátkonosí, co to je za název drakar? Dobrý, no Norbert, norský, no.
Bohužel, bohužel, norský ostrohřbetý drák je vlastně, jak jsem říkal, Norbert, kterého Hagrid vlastně vylíhnul ze svého vajíčka v rámci prvního dílu a v tom turnaji nebyl, byl teda v té knížce zmíněný, protože se tam Hagrid dozví, že to není Norbert, ale Norberta, protože oni pečuje Charlie v Rumunsku, takže bohužel naše hra tedy oficiálně končí na otázce číslo 9. Škoda, že jsi nedal nápovědu, protože ten švédský krátkonosý drak by vypadl. Měl jsem Ačko, Bčko, pryč. No jo, ale to hele, víš co, po bitvě každý generál. To prostě tak bývá, no. Bohužel. Hele. Na jednu stranu bych řekl, je to dobrý, že jsem dohrál 9, na druhou stranu ty otázky začaly až v 5 v podstatě, takže jsem zase tak zase tak daleko jsem se nedostal, ale teď takhle, třeba se teď ukáže, že zbytek těch otázek mi půjde líp, že to prostě byla achillova pata, jenom tohle to moje. Občas se to stává i v milionáři na fotbalovém kanále, že občas prostě někdo vypadne na 8., 9. otázce už definitivně a pak zbytek by zvládl. Nevím, jak to dopadne tady, protože závěr jsem udělal hodně těžký, to se přiznám, to se přiznám, ale protože poslední otázka je fakt pro fajnšmekry, nebo dá se odhadnout, ale zase musí člověk jako vědět podle čeho. 10. otázka, pokud bychom soutěžili, a vlastně soutěžíme dál, akorát už teda jen neoficiálně, by zněla. Otec poněkud otravného Colina Creevyho byl mudla a pracoval jako za A lékař, za B mlékař, za C vlékař, anebo za D policista. Ty vole, no tak možná je dobře, že jsme skončili u 9. Colina Creevyho. Já vím, že byl mudla. To jakoby já chápu, že to tady ty v té otázce, ale jakoby to si pamatuju, že mudla byl a on všechno fotil, aby mu ukázal, jak to tam vypadá. Ano, přesně tak, v tom přesně světě. Tak. Proto všechno fotil. To si pamatuju. Jestli byl lékař, mlékař, vlékař nebo policista, nevím. Tady to je takový, tady jsou tři slova, které znějí stejně a pak jedno, takže si řekneš, tak to bude určitě policista, tam ty tři kraviny, ale na druhou stranu to může být psychologická hra, že jo, donutí tě dát něco, co zní úplně jinak a mohl to být třeba mlékař a má tě zmát lékař a vlékař. Vlékař mi zní jako kravina, lékař, to si nemyslím, já vím, že Hermiony rodiče byli zubaři, jo, policista podle mě byl, já bych dal Bčko mlékař, teda, kdybych jakoby hrál, tak bych dal Bčko, ale je dost možný, že to úplná kravina. Náhodou si mě zanalyzoval úplně dokonale, je to přesně tak, je to Bčko mlékař, úplně přesně tak jsem uvažoval při psaní té otázky. Totálně přečetl moje úvahy tady. No, aha, a to nemohla být otázka 9, no, prostě, nemohlo to být obráceně. Ok, no, dobře, nevadí, dobře, no. Dobře, to si zandal krásně. Na 11. otázce bych se ptal na tohleto. Jaké zvíře je patronem Kingsleyho pastorka? Za A liška, za B rys, za C vlk, anebo za D medvěd? Ty jo, tak člověče, to bych nevěděl vůbec teda, to bych pravdu řekl. Abych pravdu řekl, tak bych nevěděl. Jakože když se zamyslím nad Kingsley pastorkem, tak mi prostě jakoby sedí mi k němu. No vlastně ani nevím, ty jo, když na to teď tak koukám. Kdybych dal 50 na 50, co mi zbyde? B a C, rys nebo vlk? Vlk, no, první mě napadl vlk, ale nevím, jestli to není hrozně prvoplánový, že takový rys je jako zajímavější možnost, jako taková neobvyklejší než vlk, vlk, no, tak to může mít každý, vole, že? Psá, kočku, vlka, no, nevím. Jakože asi první moje, jako první, co jsem se nad tím zamyslel, tak mi na něj seděl vlk, ale zase si říkám, že pokud by to mělo být jako zajímavý, když Rowlingová vymýšlela ty zvířata, že jakoby neotřelejší by byl rys, takže by to teoreticky mohlo být B, ale já bych označil Cčko asi. On to byl rys, je to byl Bčko. Je to Bčko. Nejsem si úplně jistý, v kolika scénách je to řečeno, ale minimálně, a nejsem si jistý, jestli je to vizualizováno ve filmu, ale vlastně si. Kingsley pastorek posílá třeba patrona na vlastně svatbu Billa a Flair, aby upozornil, že ministerstvo vlastně padlo, že zemřel ministr Kouzel, že už ho ovládá Voldemort, že tam přijdou smrti jedi a právě třeba v této scéně zmíněno, že to byl stříbrný rys, kterého on měl. Jo. Jinak vlka později, pokud se nemýlím, tak měla Tonksová po tom, co se zamilovala do Lupina. Tak jo, se jí to změnil, dává smysl, no. Tak se jí změnil ten, to je pravda. Ten patron a u lišky a medvěda si teda nejsem jistý, se vůbec objevili. Ty jsem tam prostě dal, aby ty všechny zvířata byly jakoby z lesa. Proto jsem to takhle zamotal. Já ti řeknu jednu věc, u který jsem si 100% jistý, a to, že na Fléřinu svatbu přiletí bílá koule. Ano, no to je to dost možné, že tam je ve takže, filmu, že to je bílá koule, je to dost pravděpodobné. Kdyby tam přišel rys, tak by mě to možná napadlo, ale vzhledem k tomu, že tam přiletí bílá koule, tak
No. A ono tam navíc ani není patrné, že to je jako jeho patron, si myslím. Jo, to je pravda. Ale já ti člověče... Hlas tam asi je, ale... Myslím ale... si, že v tom dabingu je ten hlas jeho, reálně. To asi bude odpovídající, ale... Těžko říct. Ale možná taky ne, možná si někdo opraví v komentářích. To už je jako takhle podrobně, se nepamatuje, jestli to je jeho hlas, ale vím, že jako... On s tím měl něco společného, ale jako takhle, ve filmu Přední koule, takže to bych neodhad. Dobře, tak mrkneme na 12. otázku, která zní takto. Která událost se jako jediná stala ve třetím díle Harry Potter a vězení z Azkabanu? Buď za A, Harry nafoukne svou tetičku Maggie, za B, Nebelvír vyhraje fanfarbálový pohár, za C, Weasleyovi navštíví Saudskou Arábii, anebo za D, Harry poprvé potká ministra kouzel Popletala. Tuhle otázku mimochodem také vymyslel Jerry, kterého jsem tady už zmiňoval, a velice se mi líbila. Hele, myslím si, že Weasleyovi neměli prachy a nikam nejezdili, a když jeli, tak jeli do Egypta za ty prachy, co vyhráli v té loterii ministerstva, takže to je blbost. Saudská Arábie je kramina, podle mě. Kdo vyhrál fanfarpálový pohár ve trojce, abych řekl pravdu, nevím. Nejsem si vůbec jistý. Harry, že nafoukne tetičku Maggie, si tak nějak myslím, že je spíš joke jako ve filmu, že to je jako vtipný. Tím pádem on by nepotkal Popletala ty u děravýho kotle. Teoreticky, protože by to s ním neřešili, ale zase, ty vole, tohle je nejhorší, že tyhle ty detaily já si úplně nepamatuju. Mm-hmm. Na druhou stranu mám pocit, že Popletal se ukáže už dřív v Harry Potterovi a že on se s ním dokonce potká nebo ho vidí. A teď nevím, jestli to je zase jenom věc filmová. Nebo ne. Ty kráso, kámo. Tak teď abych řekl pravdu, tak teď jediný, čím jsem si jistý, podle mě je Saudská Arábie. Mm-hmm. To ti můžu říct, že je pravda. Tam no, ano, tam Weasleyovi navštívili Egypt, ne Saudskou Arábii, ale Egypt. Co si myslím teoreticky, že Popletal, myslím si, že to bylo ve filmu dokonce. Teď je otázka, jestli to bylo v knížce, že jo? Že Popletal přijde do Bradavic ve dvojce, když řešili s Malfoyem, že by nějak odvolali to Brumbála a s tím Hagridem, je to tak, že otevřel tu komnatu znova a on je schovaný pod tím pláštěm, takže ano, je to tak. On o něm ten Popletal jakoby neví, ale Harry ho potká. Poprvé ho potká v Hagridově chaloupce. V chaloupce je tam schovaný pod pláštěm, že jo? Mhm. Že nafoukne tetičku Maggie mi zní jako vtip do filmu, takže jako já bych dal, že se stalo to, že vyhráli fanfarpálový pohár, to mi dává docela smysl. Dal bych B. Je to pravda, ale tady ti ještě řekl, že on tu tetičku nafoukne, ale ona se nejmenuje Maggie, ale jmenuje se Marge. A jo. Jakoby ten for té otázce je v tomhle, ano. V tom méně je ten chyták. Jo, jakoby, právě ta otázka od Jerryho se mi strašně líbila, že byla fakt jako krásně napsaná a oni vlastně vyhrají fanfarpálový pohár, přestože Harry prohraje ten první zápas, kdy spadne z toho koštěte, takže tam je vlastně to byla poslední Woodova šance, aby vyhrál ten pohár, takže oni vyhrají pro něj, takže tady by byla správná odpověď Bčko, že vyhrají fanfarpálový pohár. Jo, takže vidíš, no tady bych to jako odvodil. Jo, že možná těžší otázka, než prostě jakoby blbej drak, ale asi bych na to nějak jako přišel nějakým způsobem. I když teda s tou tetičkou jsem to řekl trošku blbě, ale jakoby odvodil bych to, no to je škoda, no. Ale nevadí, hele, jako nedá se nic dělat, hrajem dál. Tak jo, hrajem dál na 13. otázce, bych se zeptal, co měl Ron Weasley k svačině, když poprvé cestoval Bradavickým expresem do školy? Za A chleby s lunchmeatem, za B chleby s džemem, za C chleby s margarínem, anebo neměl nic? To je nejhorší. Tady já si pamatuju tu scénu ve filmu, kde on vytáhne ten chleba zabalený v tom papíru, v tom papírovém brousku, nebo v čem to má, a řekne, ano, díky, mám svoje. To si pamatuju. S čím ten chleba byl, si nepamatuju. Já vím, že když jsem poslouchal audioknihu, kde je prostě ta scéna na tom nádraží, že jo, jak se tam potkají s těma Weasleyma a všechno, že to je vlastně jako úplně jinak než v tom filmu, že jo? Jo. Že jako v tom filmu je to úplně jiný než v té knížce, nebo úplně jiný, je to prostě dost rozdílný.
Takže kdyby to byla otázka na něco z toho, tak by to pro mě bylo možná jednodušší. S čím byl chleba, ty vole, už nemám žádnou nápovědu, takže bych si stejně musel tipnout. Takhle, chleba s margarínem mi přijde dost chudej i na výzdo, že tam jako nic není, to mi přijde jako kravina. Nic je taky blbost, protože vím, že něco měl. Zbývá chleba s lunchmeatem a s džemem. Chleba s lunchmeatem zní hodně jako britská věc, nebudu lhát. A zároveň je to taková věc, ze který se teoreticky docela najíš, na rozdíl od chlebu s džemem, který je prostě jenom cukr. Takže jako kdybych to měl brát na to, že se paní Vizojová stará o svý děti a zároveň bydlej v Británii, tak jako bych tipnul Ačko. Ale Bčko, kdyby v tom byl ještě, kdyby to bylo peanut butter jelly, tak by to mohlo být Bčko. Ale spíš bych dal A, Lunchmeat mi zní hodně jako anglická svačina. Já jsem tady spoléhal, že tady může někomu vyskočit v paměti ta věta, jak ji říká ten lábus té audioknize. Mamka vždycky zapomene, že já Lunchmeat nerad. Jo, tak to si zrovna nepamatuju. Takže byly to opravdu chleby s lunchmeatem, který ale Ron nemá ráda, dostal ho, takže... Ty vole, druhá otázka, kterou jsem nevěděl a dal jsem jí dohromady. Mamka to nestříhá, vlastně. No, říkal. Včetně mlékaře ještě. Tyvo. Jo, tak jako odvozuješ dobře, no. Takže fakt jako asi, nevím, jestli by se třeba někde nezasekl, ale... Zase to, že jsi vypadl na té deváté otázce, tak je vidět, že prostě v těch dalších věcech se krásně orientuješ. A teď ty poslední dvě otázky samozřejmě musí být extrémně těžké a jsou zabijácké. První díl Harryho Pottera byl vydán nakladatelstvím Bloomsbury 26. června 1996, 97, 98 a nebo 99. Harry nastoupí do školy... 91, že jo? Myslím si, že ano. A je tam 7 let. Takže skončí kolik? 97 nebo 8 v té knížce? 8 skončí, si 8, myslím. Že jako 8. Knížce ano, knížce, jakože si myslím, že to je takto dané. 8. Takže čistě teoreticky, pokud by to mělo být tak, že Hon skončil a ten příběh se odvyprávil, tak 6 by to teoreticky nemělo být. 7 jakoby taky ne teoreticky. By to mohlo být 98, na druhou stranu ona to nemohla udat, že jo, žádnému nakladatelství na začátku, takže to taky mohlo nějakou dobu trvat. Mně se jako takhle, mně se na první pohled se mi líbí 97, jo, to je jenom prostě takový číslo, který se mi líbí, ale nemyslím si, že je správně. Já bych dal 98, ale dal bych Cčko, ale tady bych fakt teda nevěděl, jako. Jasně. Je to 97, líbilo se ti to správně, to číslo. Je to 1997. Mně přijde, že jsem to někde slyšel, víš, jakože, ale 97, jakoby 1997 je takový rok, který jsem slyšel za svůj život asi tak triliardakrát, protože jsem prostě 96, takže jakoby půlka mých kamarádů se narodilo 97 a tak dále, víš, je to prostě jakoby... Mám to stejně, no. Možná se mi líbí bezdůvodně, jako nesouvisí to s Harry Potterem možná. Nevím. Jo, jasně, no. Tohle byla jako zlá otázka. Tohle je zlá. Jako. A ta poslední je ještě horší. Ta je přísná, ta je kruto přísná, ta už je fakt pro znalce. Kolik bodů měli Harry a Cedric, když vstupovali do bludiště před třetím úkolem turnaje tří kouzelníků? Za A 65, za B 75, za C 85 nebo za D 95? Tady bych si musel pamatovat, kolik bodů dostali za jakou disciplínu, že? Nebo aspoň Harry, když měli stejně. Bych si musel pamatovat, kolik bodů měl Harry. Jakoby vím, tady z toho dílu zase vím, oproti filmu, že vlastně, že tam chybí Vinky, že jo, že ten žaberník, že to s ním vlastně, nebo tu knížku mu dal, Dobby, ne, nebyl, že to bludiště vypadalo úplně jinak než ve filmu, že jo, že tam byla ta hádanka. To je asi největší škoda, no, to je to bludiště jo, strašně zabité. Nějaký ty v tom pavouci filmu. Nebo co to tam bylo, už se nepamatuju. No, tam byly prostě překážky a to ve filmu překážky, to je prostě no. V bludišti na vás nic nečeká, budete tam sami. No, to je docela škoda, no. Takže možná, hele, třeba by to bylo zdlouhavý a ubíralo by to od toho dramatického efektu toho, že prostě se objeví na hřbitově. Akorát, ono je zase pravda, že ono jde taky o to, že vlastně on Harry
což si myslím, že v té knižce je docela dobře vytvořený. Ten pocit napětí, jak kdyby, že ten pocit napětí vlastně v rámci toho třetího úkolu poprvé z toho Harryho spadne a teprve se něco stane. On je to totiž tak, že on vlastně před každým úkolem až na poslední chvíli zjistí, co má vlastně dělat. No, teď je ve stresu, neví, jak to má udělat. Žaberník dostane 20 minut předtím, než začne úkol. Jenže do toho turnaje v tom třetím úkole ví vlastně všechno, že ho čeká bludiště, budou tam překážky, on je na to připravený a on vlastně se nesoustředí na jakékoliv okolní nebezpečí. Že ta, v té knížce mi přijde, že tohle se tam jako, že tuhle tu myšlenku oni vlastně úplně jako odbourali. A že z toho, že on vlastně věděl, že jde do bludiště, budou tam překážky, ale když se něco stane, tak to je první úkol, kde byl jako v klidu, že vystřelí navrch prostě jiskry a hned ho zachrání, že on byl celou dobu při tom úkolu jako vlastně v klidu a byl na něj dobře připravený. Což je třeba věc, která v tom filmu jakoby taky není vůbec patrná. A vypadá to tam, jak kdyby byli všichni strašně jako vystresovaní, už když tam jdou. A ono to tak úplně nebylo. Oni vlastně jakoby to, že se tam, že ten Krum zaútočí na ty ostatní a takže to vlastně to tak, ten pocit z toho v tom filmu máš podle mě už, když vidíš to na, ten nástup někdy, jako už hned jak tam vlezou, a to tak úplně si myslím nebylo. To si myslím, že zase třeba jako z toho dramatického hlediska to asi mohlo fungovat, ale že zase prostě si jim třeba nepovedlo převést tady tuhletu podle mě jako myšlenku, která vlastně je umocněná tím, že na konci z ničeho nic je to přenášidlo přenese pryč. Hele, já dám B75. Bylo to C-čko 85. 85, no. Tak hele, to je, i kdybych se dostal do konec, tak tohle bych nikdy nedal dohromady, to by byla jedna ko čtyřem typovačka prostě. Jo, já tady zase říkám, tady jsem prostě tady, když je někdo znalec, tak si dokáže, tak si pamatuje třeba těch počet, já si to teď nepamatuju taky z hlavy přesně, ale mám pocit, že to bylo kolem 40, že dostal za ten druhý úkol, nebo 30 něco a on byl vlastně na druhém místě. Myslím, že u toho prvního úkolu ani není, že si to musíš spočítat, kolik musel dostat jako bodů, ale dá se to vlastně spočítat. Jako v knížce uvedené, že mají 85 bodů. Jo. Doufám, že se nepletu, že jsem to, že jsem si to opsal dobře, ale tohle byla fakt jako tricky otázka, kterou prostě ten milionář musí mít něco hardcore nakonec. Ale jinak dobrý, ne? Nebylo to, takový fiasko, jako jsem čekal. Ne, to vůbec, jako pohořel si vlastně na dvou takových jako otázkách, kde jsem si ještě myslel. Já jsem si vlastně myslel, že budeš jako úplně třeba u toho Kolina ztracený, nebo u těch věcí, kde si to musíš jako hodně odvodit, tak tam si jako nebyl. I třeba u toho jako Harryho Pottera vlastně si uvažoval třeba dobře skrz to, že to vydání trvalo, že ona nabízela ten produkt a že už to měla třeba 2 roky hotové, než se jí to povedlo. Potom vlastně na český trh se ta knížka dostala, myslím, snad až v roce 2001 v češtině. Jo, to bylo díl, no, určitě. Já vím, že teď jsem to viděl zase já v nějakém dalším kvízu, kde právě bylo uvedené, že to byl rok 2001, dokonce na 2000 rok asi, že to bylo 29. února. Takže takovéto zajímavosti tam taky zazněly. No, tak jako takhle, hele. Jakkoliv jsem nezvítězil ani neměl velký úspěch, tak jsem se sebou docela spokojený. Není to tak hrozný. Já myslím, že myslím si, že to dopadlo líp, než jsem čekal, takže všem případným následovníkům mým v Harry Potter milionáři přeji hodně štěstí. Dá se to udělat. Záleží, jak na vás Vojta bude zlej s posledníma otázkama. Možná budu mírnější, byly vážně těžké, ale tak samozřejmě já s tím mám vždycky problém to nějak nastavit, aby to bylo, protože pak jednou se mi stane, že se snažím být hodný a pak to je někomu strašně jednoduché a tak. No, takže jasně, no. Takže musí je tam být balanc, no. Snažím se, ale myslím, že se to docela povedlo. Já doufám, že se vám epizoda líbila. Pokud dejte určitě like, dejte odběr, sledujte samozřejmě i Tomášův kanál, protože tam jsme natočili taky nějaké krásné Harry Potter video určitě, a nebo možná ne, co já vím, ale něco tam nejspíš s námi taky vyšlo společně, takže se určitě podívejte tam. Nezapomeňte na merch, který jsme právě teďka spustili, takže objednávejte, předobjednávky běží a pak ten merch bude i naskladněný, takže bude stále k dispozici, ale teď si ho můžete předobjednat, abyste ho měli vlastně co nejdříve, a teď už se s vámi loučíme a doufáme, že se třeba setkáme u nějakého dalšího společného videa i tady na tomhle kanále.